Tak máme tady další dozor. Hele, o pár dní později. Máme tady jakýsi rozvod vzduchotechniky. Není ničím zakončen. Jo, trubka končí. To, že by byla jedna na takhle velkou místnost, jo, tak to je jasný, ten bude pod ostrůvkem, ale že by do obejváku přišla jenom jedna trubka na přívod čerstvého vzduchu na takhle velký obejvák, který má dobrých 35 metrů čtverečních. No, tak to bych chtěl vidět. OK, pojďme podívat dál. Jenom to všechno vede. Hele, všechno nám to vede sem do technické místnosti. Tady není udělaný zatím žádný sběrný boxy, tady nejsou. Wow. No, máme tady udělanou hydroizolaci, jestli se tomu tak dá říkat. Pěkný, pásky v rohu dobrý, pásky rohu taky. Jo. Tady prostě páska je přerušená, to trošku ztrácí smysl na ty zemi. Chválím, ten gabarit je pěkně zapuštěný. Jo, když se na to podíváte, jak ta nádržka jde prakticky až do stěny, až do příčky, jo, čili ten kaslík tady bude strašně malý, tenhle do 10 cm. A tohle bude zajímavý, tady vidím, že vede jedna trubka izolovaná, kde bude patrně nasávání, nebo... Wow. Hustý. Hustý. OK, tady asi nic. Nemám, je to všechno vyvedené tak na půl cesty. Dneska se tady holt asi nemaká, takže nedokážu vůbec posoudit. Jo, všichni víme, že když ty trubky se tahají, to by vždycky měly být u okna, že jo? Jako ty. No OK, tak to je hodně polovičatá práce tohleto. Ten strop je tady krásně vysoký, to se mi líbí. Podíváte, kde jsou dveře a kde je strop, moc se mi to líbí. To je možná 3,20. Vysoké stropy jsou pěkný, to samý tady. No, co se mi moc nelíbí, ta trubka, která je to buď přisávání, nebo to je odtah, bůh ví co, jo, každopádně ven vede jedna, zatím jenom jedna trubka, ne dvě, tak je tady hodně zmáčknutá v tomto místě. Jo, a je tam prostě... A vám prostě je zmáčknutá. Jo, schválně se podíváme ven, jestli si muši pohráli na fasádě. Wow. Dobrý no, že jedna trubka. Ale víc jich tady není. Nevidím ty jednoce tady ani žádnou kabeláž, jo. Je to všechno, co prochází, tak prochází někam do stěny, do předstěny. To je zajímavý. Jo, prostě napájení ty jednotky plus samozřejmě spínání do turborežimu. No, takže to byl takový rychlý dozor. Řekněme, že hydroizolace, když se na to podíváme, tak OK. Proti tomu nic nemám. Máme ji tady dokonce na zemi. Pásky jsou v pohodě. Proti tomu já nic. Nicméně ta rekuperace je taková na půl cesty. Většinou bych to vždycky očekával, takže když něco začnu, tak to většinou dodělám třeba následující den, ale tady je vidět, že je spíš honika posílat lidi vždycky někam jinam. No, tak se necháme překvapit příště. Jo, tak tady už se pracuje. OK, perlina pěkný. Obklad pěkný, co z boku. Jo, z boku to vypadá taky dobře. Super, tím se to krásně vystuží. Škoda, že ty firmy nedělají prostě ty kastiky, tyhle ty. Ty si prostě dělají jenom, že nedělají účkový, jo. No, nepochopím. Ale co? No a dneska se bude foukat, tak se na to jdeme podívat. Folie je přilepena na rastrech obou stránkou a jdeme do podtlaku, jo? Je krásně vidět. Tak uvidíme, kde se odlepí.
Zatím to drží. Kolik jste dal? 30? Komínový těleso. Je tady ta prostupka z pěnoskla, ale parotě se nalepený na těleso komína. Trošku nesmyslně. No, všechno to drží na obou stránce, jo? Čili ten parotěz, to je zajímavý, že se neodlepí. No, prostě neodlepí. Chválím, super prostupky. Čili ta rekuperace a všechno je schovaný, jo? Je to... Jo, to je ta dírka tady pod tím. Páska nevzatená. Jasně. Škoda, že my nevidíme, co se děje pod těch stěnách, prostě, no. Tak se to viděli. Ten parotěz není moc systémově udělaný dobře. Jo? Když to vidíte, tak je tam fůra světel, fůra těch prostupek, což mu chrnuleze strašně do peněz. To mi trošku zkamalo i ten komín, jo? Že zalepený na těleso komína, nikoliv na tu prostupku. A hlavně všechny trubky rekuperace a všechno je vlastně teďka schovaný nad parotěsem. Čiže v následující etapě se to budou muset všechno proříznout, až každá prostupka prostě musí dolů. Jo? A to jsou další díly do parotěsu, které musí být dobře jakoby ošetřený. Takže ten test se mohl taky dělat trošku později. On se ještě bude dělat později. Nicméně test vyšel dobře, 1,15. Což je dobrá hodnota.